Takže čo jste, frajeři, a vítejte zpátky u Minecraft Hunger Games, kde se utkáme o vítězství s těmito krvežízimi hráčima a já v tom musím říct strašně rychle, takže mi přijde štěstí účastek. Díky. OK. A jak to už to všechno bylo v mém inventáři, zase všechno zmizelo. Já ty Hunger Games začínám vážně nesnášet, protože není normální, abyste vždycky všechno sebrali. A pak co? Hra vám to prostě všechno vzala do poslední. Ty vole, a dost. Děláš si prdel? Děláš si prdel? Přijde ti to vtipný? Zabít někoho hned ze začátku? Přijde ti to vtipný? Oh my god. Jo, asi jim to přijde vtipný, takže tady to jsou moje Hunger Games za dnešek, prostě nemám na to už takhle. Je to asi 35. Hunger Games mimochodem a každá končí takhle. Někdo vás zasraně zabije hned ze začátku hry, protože to jsou největší kokoti tady. Takže čuste, féři!